Star, tady Starida, vítám vás u dalšího videa, zase nečekaný video, vítám vás u nás doma. Jsme tady docela čerstvě, ještě jsme měli někde různě krabice u rodičů a tak, a dneska jsem dovezl krabice s knížkama, který hodlám tady vybalit do knihovny. A jakož to jsou krabice plný knížek, který jsem čet, tak jsem si říkal, že bych mohl natočit takový video, kdybych vám o nich něco řekl. Původně jsem myslel, že by to mohl být třeba stream, ale tuším, že to budu muset trochu stříhat a tak. Takže z toho je normální video. Tak jdem na to. Tak, jsem teda tady nahoře v patře, ale máme to dolů takový otevřený, jsou tady dveře, takže budou slyšet nějaký zvuky ze spoda, tak uvidíme. Tak jdem na první krabici. Je to hlavně sci-fi a fantazia, to jsem dal asi do titulku. Můžu tomu se vzít nějak stručně, protože jinak bych tady byl zítra. Nahoře mám, o této knížce jsem si mluvil v nějakém videu, Asimov a Tom, že Isaac Asimov, známý sci-fi spisovatel, a tato knížka ale není beletrie, je to vlastně naučná o fyzice od základu až po nějakou kvantovou fyziku a strašně hodně mi to dalo vlastně jako fyzice. Koupil jsem si ji nečekaně, myslel jsem, že to bude nějaký sci-fičko, ale nakonec toho bylo úplně něco jiného, takže super. Tak. To zahodím. Tohle jsem dostal asi od ženy nebo od koho, originál Conan, nebo jako ten původní Havard, tím třídí všechny tři knížky. Vlastně to jsou povídky, kromě jedné knížky Hodina draka, to je asi to třetí, kde to je celý vlastně román, takže prostě samozřejmě kult a legenda hrdinského fantasy vlastně je takový základ a Conan je fakt super, jako můžete na to mít různě zkažený dojem s filmu s Arnoldem. Nebo víte třeba něco o tom spisovateli, který měl prostě takový pohnutý život. Ale prostě, i když to takhle starý a člověk může mít z toho divný pocit, že to je takový až moc jako známý, tak vlastně ty knížky jsou úplně super. Akorát je super hrdě. Takže založím si tady někde fantasy přihrádku. Tak. Co dál? Sedřeky asi. Poházení. Ale mám tady tři, ta série má asi pět dílů. Svět řeky. Tohle první díl. Jo. Filip Jose Farmer. To je takový sci-fičko, který je strašně hustý, fakt se mi to líbilo. Je to o tom, že se lidi, kteří zemřeli na planetě Země, se najednou znova oživnou na zvláštní planetě, která je jenom jedna velká dlouhá řeka a žijou tam podél té řeky. Hlavní hrdina je vlastně nějaký cestovatel, který se rozhodne prozkoumat to tajemství té planety a je to fakt super. Hlavně na tom je skvělý, že když to má asi ty dílů, jedno tohle, ty poslední díly jsou takhle tlustý, tak to má úplně uzavřený kompletní konec, nejsou tam žádný otevřený vrátka nikam a tak. A je to fakt jako fakt hustý. A četl jsem to myslím snad i dvakrát, protože bych to četl znova, protože to je superově napsaný. Jsou tam zajímavé historické postavy, má to prostě nějaký takový filozofičtější nádech a tak. Takže to přidávám tady do sekce science fiction. A tohle mám ještě jednu tuhle. Tohle je nějaká antologie sci-fi povídek. A tohle, tu už mám hodně dlouho, tuhle knížku, ještě když mě bylo, nevím, 15, 16, tak jsem tohle asi někde si koupil, nebo jsem dostal. A tyhle ty povídky, ještě byla druhá knížka, mě fakt strašně hodně ovlivnily. Doteď si nějaký z nich pamatuju, hodně mě jakoby otevřeli prostě různý zákouky science fiction. A i když prostě takových povídek je miliarda, tak tohle fakt stálo za to. A některý si pamatuju doteď, no. Takže kdybyste na to někdy narazili, nebo scháněli nějaký starší science fiction povídky, tak tohle bych doporučil. Všechny knížky, co tady mám, bych doporučil. Tak, ale zůstaneme sci-fi, ale tady je ta druhá. To je ta druhá antologie taky, aspoň to mám u sebe. 85-86. Tak, pak další, co tady vytáhnu. Dračí vejce, hard science fiction. Mega hustý, to jsem četl taky asi dvakrát. A tohle je opravdu hard science fiction, takový asi jaký má být. Odehrává se to vlastně na neutronové hvězdě, kde žijou taky speciální mimozemšťané velikosti, asi nějaký pár milimetrů a tak, a který žijou násobně rychleji než lidi a vlastně se nějak střetnou s těma lidma
a ty lidi tam vyšlou vlastně expedici a za dobu té trvání té expedice vlastně ta civilizace těch Čílů, jak se jmenují, tak prostě jde úplně od pravěku až prostě do úplně hyper prostě technologický civilizace, protože ten čas tam utíká strašně rychle. A je pak i druhý díl, který je vlastně stejně dobrý, takže Dračí vejce, Robert L. Forward. Paráda. Jak bych tady měl mít ten druhý díl. Tak. Ještě to tam musíte. Na základě toho jsem si vyhlídnul, nebo myslím, že tohle jsem taky dostal od ženy možná, sbírku Extreme Science Fiction, taky hard sci-fi vlastně, antologie povídek. Pár jsem jich čet, nedočet jsem to, ale byly dobrý, no. Ale jak jsem už byl v období, kdy se mě to moc nebavilo. Je to pořád nábychle, třeba to někdy ještě počtu, nebo děti budou číst. Tak. Tak přijdem asi na fantazíčko, no ještě tady mám Kulhánka. To bych měl mít taky víc dílů. Mám tady konkrétně teď dvě konkrétní knížky, to jsou ty vlastně nejnovější, myslím, že po té vyhlídce na většinu už nic ani nenapsal, myslím si jistý. Dlouho bylo známý Noční klub, to jsem četl vlastně jako první, pak jsem četl... tak jsem četl zpětně všechny vlastně jeho knížky, že jo, Jiří Kulhánek, klasika. Pak po dlouhé době vydal Strontium, který bylo tak zvláštně přijatý, ale nakonec bylo dobrý. A vyhlídka na většinu tam se vrátil zase k tématu upíru a taky jako v pohodě, no. A samozřejmě ty jeho první knížky, které tady taky někde mám, tak ty jsou prostě úplně legendární. A kdo nezná Kulhánka, tak by se s ním měl seznámit. Ještě nějaký science fiction? Ne, teď už jsem se prohrabal k fantazíčkům. Takže tady mám pár knížek od Gemla, Světlonož, Koninka Udrusovi a dalších, jo. To je klasický fialový knížky David Gemmel. Zase hrdinský fantazie, když bych řekl nějaký oblíbený fantazie měl popsat, tak co se týče těch hrdinských, tak právě Conan, takže Havard a Gemmel, tam prostě všechny ty jeho knížky, co jsem četl od něj, jsou fakt úplně dokonalý, jo. A zrovna Kroniky od Drusovi, to není první legenda, ale jakoby Drus je jeho první hrdina a jo, dokonalý. Světlonož, to je z té ságy o Pírech, taky dobrý. Tak. Tak, tady mám druhý díl toho Dračí vejce, to bylo science fiction, takže to si tady zařadím. Hvězdotřesení se to může. Některý přeskakuju, protože ty nejsou asi moje úplně. Jsou tak zajímavý. Hele, další Gemmel, Tulák. Další Gemmel, Rytíři temné pověsti. Další Gemmel, Říši vlka, zase Tulák. Další Gemmel, Poslední strážce, to je zajímavá, ta sestra si saga mě hodně bavila taky. Myslím, to je takovej post-apokalyptický sci-fi, kde se míchá trochu technologie, ani ne tak steampunk, ale technologie vlastně z fantasy. Hrdina ve stínu, další Tulák. Krvavý kámen, další Gemmel. Jo, to je vlastně třetí ten, Shanou, no, taky sestra si saga. Tak, Střih brečící dítě. Další Gemmel. Temný měsíc, to je vlastně jedna z mála knížek, která je jakoby jediná, že to nemá druhý díl. A je to zase novej vlastně celý svět, ale taky pustý, prostě to mě doporučil kámoš, zdravím padle. Se nekoukáš. Takže Gemu mám tady fakt mraky, co jsou asi všichni. Jo. Takže mám tady vedle sebe Conana a Gemla, pěkně se to tam vyšlo, super. Ale je to ve druhý řadě, no, máme malou knihovničku, teda máme jich víc. Ale těch knížek je hodně, tak to budu muset tady pospojovat. Já. Tak. Co další? Tohle jsem dostal taky od ženy, to je zase Conan. Komiks. Já na komiksu moc nejsem, ale tohle jsem čet a je to dobře udělaný, takže jako v pohodě, to je nějaký originální snad příběh. Jo, jasně, to není ani původní den. Vejde se mi to sem. Jo, vejde. To tam hru. Tak. Tak tady mám dva zabíječe, na Gotreka jsem točil jednu recenzi, co si zapadne do toho stejného playlistu, takže to jsou další zabíječ orků a zabíječ šamanů, to jsou ty novější, kde už to nepsal ten, jak se jmenuje, ten originální, no, tohle je Nathan Long, oba dva Nathan Long, ale obě byly dobrý, vůbec mi to nevadilo, to si nechám stranou, protože jich mám někde víc. Tak, tohle je zajímavá knížka, Hrdinové z Ivory, to je hodně old school. A to je taky jedna z prvních fantasy, co jsem vlastně čet, nebo science fiction teda. A bavilo mě to, je pak i druhý díl, prostě v té době se mi to líbilo, nevím, jestli bych to čet znovu, ale jako co se týče kultu, tak to určitě stojí za to.
jakoby pro mě. Povinná literatura. Ještě mám tady někde jednu. Ha, komárek. O komárku jsem taky mluvil, mám tady někde ještě od něj tu přírodu a kulturu, ale muž jako evoluční inovace, z toho jsem hodně čerpal, když jsem mluvil o homosexuálitě v Řecku a tak. Takže to patří taky jinam. John Wyndham, to je science fiction, to neznáte, napsal Ben Triffidu, ale pak spoustu dalších kukly, to jsem četl 4x, 5x, úplně dokonalý, nejvíc dokonalý, mrvický kukačky, taky super. To je vlastně o tom takový ty corn children, jak se narodili někde děti se zlatýma očima, mají nějaký psychický schopnosti. To bych mohl jenom natočit, prostě videa jenom o Wyndhamovi, to je z těch nejoblíbenějších taky spisovatelů. Tohle je možná moje první setkání s hard science fiction, Robot se to jmenuje, Adam Wisniewski Snerk, nějaký Polák. To jsem musel číst vlastně dvakrát, abych to vůbec pochopil, protože to má hodně takový zase filozofický přesahy o prostě existenci a tak. A díky tomu, že se to takhle jmenuje, tak trochu člověk tuší vůbec, o čem ta knížka jakoby je jako ta pointa, jo. Kdyby se to jmenovalo trochu nějak krypticky, tak je člověk ztracený. Den Triffidu v tomhle. To jsem sehnal v nějakým antikvariátu na net. Ještě asi původní vydání nějaký. Maj. KČS 25. Tak to tady. Stejně v tom bude trošku chaos. John Wyndham. Jo. On byl i povídkář, totiž má několik románů a má i pár povídek, takže tohle je jedna vlastně takový jeho povídek, John Wyndham. Protože jsem si to do té krabice dal takové pohromadě. Dan Millman, Socrates, to je žena knížka. Ale taky jsem četl, dobrý. To je taková New Age literatura trošku. Franz Kafka. Ne, všichni jsem čet. Taky ne. Taky ne. Takže ještě Dan Millman, to byl asi prvé do jiný knihovničky, proto dám stranu, ale ještě Dan Millman, Cesta pokojného bojovníka, Návrat pokojného bojovníka. Jsou pěkný knížky, ale je to takové jakoby New Age motivační literatura, ale v pohodě, bavilo mě to. Jo, tohle jsem si koupil v sekci ezoterika náboženství, to je nějaký islámský mysticismus. Nikdy jsem to moc nečet, ale prostě mě to tehdy zajímalo, ale prostě je to napsaný stylem, jo, ten islám není zase tak nic moc prvou. Ale s tou jsem šel. Tyjo, tohle je hustý. To je sbírka Mosty v porozumění. Rozhovory předních vědců s Dalai Lámou o zkoumání lidské mysli. A to bylo dobrý, protože buddhismus vlastně je dobrý v tom, že on má dost takový vědecký charakter, že oni sice zkoumají mysl a nějaký úrovně vědomí, ale přistupují k tomu dost analyticky, vědecky. A Dalai Lama samozřejmě o tom má přehled, takže se tam s ním o tom bavili a to bylo docela dobře poučení. Tady je to pěkná fotka. Nějaká sbírka, fantasy, science fiction povídek. Další díl. Ale četl jsem to, ale to mě nějak jako úplně, že bych jako si to nějak pamatoval, ale všechno jsem četl z těch tady marky. Čo? To jsem ani nevěděl, že tady mám. Dobrý, to se možná bude ještě hodit taky. Tak. A tady mám ještě jednu zapomenutou taky fantazíčko, ještě tady mám někde druhý díl a to mám půjčený od kámoše. Mě to kdysi ráno půjčil, já jsem to nikdy nedokázal vrátit, možná tohle video uvidí. To je o nějakých jakoby kovářích a tak, a nebylo to špatný. Ledová kovadlina. Tak, první krabice, takže teď to střihnu a dám sem ještě druhou krabici a ještě to povybavím. Tak jdem na to, mám tady druhou krabici, to vidím tady nahoře, tak to pustí. Pokračujeme totiž z minulý krabice, Stanislav Komárek, Příroda a kultura. To jsem četl. Počkej. Svět je, to je nějaký jeden díl, já to mám dvakrát. To je to samý, ale tohle mnohem tlustší. Tady je to možná víc. Nevím. Jo, ale je to trošku větší fond, takže to bude to stejná knížka ve dvou vydání. To vůbec nevím. Ještě to mám i v e-booku na Kindle. Tak, tohle jsem přesně... Oh, ty jsem našel. Okay.
Tady jsou další zabíječi, zabíječ kavenů, cesta do tank warhammer, zabíječ zombie, to jsou ty novější všechno. Zabíječ lidí taky. Zabíječ elfů, jo, Nathan Long. Ne, to už je ten jiný. Zabíječ obrů, jo, William King byl ten původní, tohle je poslední, co hodně napsal, která jsem moc nelíbil. A o tom jsem mluvil v té recenzi. Tak. Zabíječ bestii, já mám všechny kotryky, to těším. Takže jo, takže můžeme zařadit Warhammer, ještě tady mám ty dvě předtím, co jsem si tady dal. Musí jít, jak to je vedle sebe, no už to tady je trošku jít. Jo, ještě tady zabiješ draků, taky ty nejstarší byly nejlepší. Tady je druhý díl té kovadliny, jak jsem říkal, že mám tu sérii ptámoši, která mi jde dozadu. Tak, protože tady mám další zabiješ trolů, zabiješ démonů. Město zatracených, to je ta předposlední, na co jsem točil tu recenzi. Taková nic extra. Tak, to všechno, ne? A teď... To je poslední, ale to nevadí. David Farland, Runovládci, sci-fi, fantasy série. Úplně hustá, to je, když čtete anime, jsou tam strašně jakoby, dobře jakoby silný postavy. Protože si umějí předávat, můžou vlastně přebírat vlastnosti od jiných lidí přes takové runy. Proto jsou to Runovláci. Tohle je devátý díl, kde už je trochu cítit, že už je vyhořelý ten autor, takže další zatím nevyšla. Ale to mám kompletní, takže jdeme pospátku. Zase vrmlické hrby. Jo, tak tady najdu někde další díly, jo, ale Runovláci, pokud hledáte nějakou dobrou fantasy sérii, tak tohle rozhodně stojí za to, četl jsem to taky víc. Zpátky k science fiction se vrátíme, protože Sima, mluvil jsem o tom někdy, jo, jak jsem točil o mistrech sci-fi, další video, tady někde dám určitě odkazy, takže mám tady Simaka, to je můj vlastně nejoblíbenější science fiction autor, hlavní teda většinosti jeho poslední knížka, kterou psal s vědomím, že to je jeho poslední knížka, takže prostě tam úplně vecpal vlastně všechny své ideje, jediný co té knížce překáží je český překlad, který je plný vykřičník. Prostě tam je za každou větou vykřičník. Zkuste si to pauznout, kouknout se a kolik tam najdete vykřičníků. No. Na náhodně vybraný stránce. Neskutečný. Takže Simák. Další prize, myslím. Přestupní stanice. Každá z nich úplně hustá. Já jsem pak musel i si číst v angličtině, protože další nevyšlo město. Je kulturní knížka, možná znáte. Rezervace Goblinů, taky dobrý, takový trošku mix of fantasy. A proč? Tak pojď ty nahoru. Jo, no. Jo, tady další Farlan, to jsem nedal, abych to spojil. Tady. No ale měli jsme tady toho Simaka, takže... A nejsou to všechny, je to takhle trošku to, ale ty jo. To musím zařadit někde do vlastní. To si nechám stranou, protože to musí do přední řady Simak. Jako to rozhodně. Pak různý takový sci-fička, Arthur C. Clarke, měsíční práv, taková odechovka. Odechovka od velmistra, jo, jako super. Ale další Simak, prostě neskonec koncem. To musím si všechno přečít znova, ty vole, to jsou tak dobrý knížky. Tak. Další Runovláci, ty tady musím nějak pozbírat, ty jsou tady tak potom poskládaný. Jo, jasně. Jo, tady. Takže další Simák. Čas je ta nejjednodušší věc, to je jedna z mých hlášek, kterou čas používám. Čas je ta nejjednodušší věc, taková ta knížečka, ale... Tak hustý to je. Simák, pokud byste chtěli si přečíst nějaký hustý sci-fi, Clifford Simák. On není moc známý, ale fakt hustý. Další Runovláci. Další Runovláci. Další Runovláci. Další Runovláci. Tady je třetí knížka z těch kovářů, jak jsem měl od toho kámoše. Dobrý, tak jo, ještě tady jsou Runovláci. Tam jsem první, ne, to je druhý díl dokonce. To mám možná dvakrát, že jsem ho jednou ztratil. Tak jsem si ho koupil znovu a pak jsem ho našel. Tak.
tak, že tím skončili takový ty hlavní, ale ještě to tady dojedeme, protože tady jsou spousta zajímavých věcí. Dáme si odbočku, takový jako literatuře faktů a takový můžeme. Tady mám. Toto je Record, Arnold Schwarzenegger, to je takováhle bychle, jo, vlastně životopis. A fakt už ta knížka, já jsem to vlastně ani nedočet, jo. Ale jako co jsem četl, tak mě brutálně bavila, fakt jsem se o něm dozvěděl věci, které jsem netušil a strašně jsem k němu získal mnohem větší respekt, protože to je fakt hustý týpek, jo. Fakt je hustý. Takže pokud by vás to zajímalo, tak tohle si určitě pořiďte. Tak, pak tady máme další společné knížky. Radost jídla, makrobiotika. Hele. Jack Kerouac na cestě, klasika, povinná literatura. To je jedna z mála knížek, co jsem četl z povinné literatury. Bavilo mě to. Tak, tohle je hustá. Walter Tevis, Pěv Drozda. To jsem jednou chtěl číst sci-fi a doporučil mi to jeden týpek ještě z jeho komunity. To je zase postapokalyptický sci-fi a fakt hustý. To je takový, že, jakoby, že člověk u toho kápne slza, je to fakt dobře napsaný, že na to četla, taky se jí to moc líbilo. To si tady rozhodně zaslouží místo, takže kdybyste chtěli nějaký postapokalyptický sci-fi, takže Walter Tevis zpět do ta. No, Soumrak bohů, severské mýty, pověsti, to má žena asi. Rozhovory s Janem Erichem, to je asi jaký ženy. Ptáci jiné povídky, to je knížka ženy, která ji hodně taky ovlivnila v své době, to si hodně pamatuje. Nick Hornby, to je taky její. Tak. Další zdravotní stop nemocem, zase byl nějaký přírodní léčbě, muž, který sázal stromy, to je zase taková ženy knížka. Jo, tyhle dám stranou, protože ty přírodní knihovničky. Cesta zenu, duchovno. Oranžová kniha meditační techniky, to jsem se taky koupil v nějakém záchvatu. Osho, to je takový známý guru, protože prostě měl pak nějakou sektu prostě a různý daňový podvody a takový ten klasický guru, který prostě zneužíval ty své věřící a tak. Hele, Isaac Asimov, já robot, klasika, klasik, to nemůžu, to musím popisovat. Ha, muž, který chtěl být šťastný, kdo zná moje videa, takový. To je taky taková motivační literatura, mám na to celý video. Takže když si dáte do vyhledávání na mém kanálu, už který chtěl být šťastný, nebo jsem to tady ukázal, tak to tam najdete. Hele, Harry Potter, to si kupovala žena v angličtině v originále, tak to tady taky může někde být. To je fantasy vlastně. Tak, tady nějaký, jsem našel někdy v nějakém antikvariátu, nějaký fantasy povídky, docela fajn, nebylo to špatný. Schovám se někde. Setkání s rámou, Arthur C. Clarke, taky hustý, ty, mám tady trošku v tom chaos, ať toho Clarka jsem tady někde měl, jdem. Zase kladivo boží, to je o tom, že letí na zemi meteorit a oni ho chtějí zničit nějakou atomovkou, takže Armageddon, John Mayhem, Chucky. Tady jsem se naučil dvojkovou soustavu, jak to čítat. To je brákyčka. Asimov, poslední ze smíru. Asimov. On napsal spoustu románů a ty se u nás překládali, ale on byl hlavně povídkář, to byl jeho oblíbený žánr. A vlastně v češtině vyšla jediná tohle antologie jeho povídek. Pak je v různých dalších sbírkách, je pár jeho dalších povídek česky. Pustý prostě Asimov. Teda Asimov, Sima, tvářice, pláca. Jo, já mám tady celýho Simaka. Hele, Naomi Aldort, vychováváme dítě, rosteme s nimi, nevýchovat. No tak. Tato, co nás tady? Vybaluju knížky. A natáčím to video. Řekneš ahoj do videa? Jo, chceš fotit. Chceš pomáhat mi? Nemám, no, je v pyžamu. Hele, jak to vidí Václav Cílek? Tak, pokračujem. Povinná literatura, někdo mě se ptá někdy v komentářích, jestli to znám, četl jsem Vladař. To je hodně poučný, když se chcete dozvědět o tom, jak funguje politika, jak by měla fungovat, takže doporučuju. Václav Havel, rozhovory s Karlem Vyždělou, super knížka, četl jsem. Zase, mě, hodně jsem se dozvěděl o Václavu Havlovi a zase získal o dost větší respekt k němu. Hnízdil,
která není sdílným národům, takže zase zdraví. Jan Balabán, zeptej se táty, tomu myslím, kdo mi to koupil, táta? To je, jednu dobu to proběhlo i v Respektu, o tom psali a to je. Hovory s porodní bábou, to tady mám někde i, aby porod nebolel, Kalcka nějaké pohádky, to má zase žena. Já máš rád to dá. Co? Já máš rád to dá. Ty máš rád? Já to dá. Já mám rád teda, se říká. To dá. Ale tak už máme to, už to máme skoro dotočení. Tak to byla druhá krabice, ještě vám ukážu tohle. Jo, spáky, to dá je dvě a vlastní. No, to jsou taky speciální knížky, víš. No, which one I want? Počkej, to musím tam ukázat do videa. Já jednu dobu, když jsem nemohl sehnat nějaký knížky, tak jsme pak byli na e-booky, tak jsem si vlastně tisknul. Takže tady mám třeba zase Simaka, toho mám vlastně dvakrát. Wow, look at this one, what is it? This one, to je návod na hraní Go. And what is this one? Hele, to je kulánek, ten totiž nejde sehnat v originále, to jsou knížky, které se dá koupit za 10 000 třeba. What is this one? Kurt Vonnegut, klasika, povinná literatura. Počkej. Dobrý zrak bez brýlí. Pokud máte špatný oči, tak můžete cvičit se oči. Možná ještě využiju Gemmel. Jo? Jiném čoky, to už je... Jo, vypadá jako zombie. Vypadá jako zombie. Tyhle knižky jsem pak už sehnal, město. To je jsem pak všechno sehnal. Gemmel. Takže to vlastně na vyhození, to vyhodí. Fakt na to Neil Gaiman, ten napsal December, myslím. Počkej, někdo to mluví. No, to je ruka nějaká. Nikdy kde. No, to je... Ty Lukášku, tady mám nějaký dračákovský věci. Kulhánek, ruční kult. Dobrá, ty to nevyhodím, že ty si nedaj sehnat. Ty look, ty jsi second, tato. Tato. No, to už je půl hodiny už natáčím. Ale ty, co už mám, tak ty pak se vyhodí. No. Tato, přečka. A ještě tady mám dračí rupě plus litiště. Jo, asi máš na to dát, to slovo. Tak, a už se blížíme ke konci, ještě vám ukážu tyhle knížky a pak bude konec. And that was this one. A to dá. Six. No. A počíči je. No. Tady mám knížky, co jste mohli zahýnout na nějakým videu starším, myslím, že by si toho všiml, mám tady knížky, komiksů, tak si to beru. No to jsou komiksy, no. Red Meat, tři díly, kdo neznáte internetové komiksy. To jako zase zombie. Tak to je vlastně můj styl oblíbený humoru a si já nedal happiness, dárky od mé milované ženy. A mám i počítí tato. Tak jo. Počkej, Lukášku, teď buď potichu, já to tady dokončím, jo? Ty si to klidně prohlížení tady někde. Tak. Takže to by bylo všechno, je to teda další video, ale tyhle dvě hlavní krabice se mi balilo, pak je tady ještě a tam už je taková všeho, možná tamhle něco ještě najdu, tak to když tak natočím teda druhý díl, nevím, já spíš to nechám bejt. Nebo napíšu do komentářů, když se o tom pobavíme. Takže to by bylo všechno, jediné, co ještě můžu ukázat, tak je, jsou ty knížky, na kterým mám postavený telefon, což je z série knížek učení Dona Juana, ale to je zase duchovní literatura, to půjde do jiný knihovničky. Tak jo, to je všechno, pokud se vám to líbilo, dejte like, napište mi komentáře, jestli ty knížky znáte, co vás teda zaujalo, třeba jsem vás namotivoval ke čtení. A to bude všechno, takže se uvidíme u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem, třeba zase o knížkách. Tak, čau. A to kusku jsou tady knížky. No, kupně, a dávám jsem tady do knihovničky. Lukášku, to budeš jednou učit všechno. Jo? Až budeš velký. Jo. Tak jo. Tak... Tam spáky to jde. Tam je taky spousta nějakých věcí, co jsme sem nastěhovali dneska. Víš? Jo, tak.